toho důvodu, že on potřebuje prostě HPčka. Teď to bude další iniciace na Batmana. Ten nám dostává hodně damage, bude vypnutý. Přichází tam někde vlády od šamana. Ale vlastně tam teďka dává hodně, zase vizičovi stuny. Dělají obrovskou práci, vizič je tam trpnutý ve vardách, ale tady Lacek dělá práci zase na Ouharovi. Tam bude ale vypnutý přes Abyssal, ale zase Oracle moc pěkně, ale zase RP na 4. A Magnus teďka se nedomluvil vlastně antimeče, odvezli to 4 pryč. Volík tam je chycený. Kolik minus? Kolik minus? Rapidu a je to Rampage pro antimeče. Travel vyhozený na antimečovi, antimeč má rapid, antimeč